Srdcařky a srdcaři. Toto je podcast o podnikání srdcem. Jmenuji se Jana Jánová, jsem rebelská koučka a mou srdeční záležitostí je vnášet do vašeho podnikání radost, lehkost a úspěch. Najdete mne na www.janajanova.cz a teď se nechte inspirovat. Dobrý den, mé milé posluchačky a posluchači podcastu Srdeční záležitosti. Další díl našeho srdečného povídání o podnikatelkách, o ženách hrdinkách, které se rozhodly, že to, co mají v sobě, chtějí dávat i ostatním a že chtějí být přínosem pro tento svět, ale zároveň být svobodné. A já tady vítám jednu úžasnou hostku, kterou je Bára Lapčíková. Ahoj, Báro. Ahoj, Janí. Já jsem moc ráda, že jsem tady a zdravím taky všechny, kdo posloucháte. A Bára je průvodkyně. Je také koučkou, ale říká si průvodkyně na cestě k sobě. A zajisté tady tahle věc se nějakým způsobem vyvíjela a je zatím nějaký příběh, který si tady spolu dneska poslechneme. Protože já Báru znám ze sociálních sítí, vím, co dělá, ale vy to ještě nevíte. Takže Báru, jak to vlastně všechno začalo? Jak to všechno začalo? Já bych asi řekla, že to začalo knihou Ženy, které běhaly s voky a od Clarissy Pinkola Estes. A vy, kdo posloucháte a už mě znáte, tak o to asi víte, že to je jedna z mých jako nejoblíbenějších knih a jedna z těch knih, která mě skutečně změnila život. Protože mě vlastně přivedla na takovou jako ženskou cestu seberozvoje. Já jsem předtím byla taková jako hodně striktní a že bych jako v 5 hodin ráno měla vstávat a meditovat a chodit běhat a tak. A potom, když jsem byla ještě na škole, studovala jsem politologii, tak jsem tam v knihovně zabrousila do psychologie pro nějakou oddychovou četbu. Jo. A právě, protože jsem si vždycky vybírala knížky podle názvu, tak tady ta ke mně úplně promluvila, protože já jsem od malička milovala Indiány a tady to bylo jako pro mě velmi silné. Říkám, ženy, které běhaly s vlky, to si musím přečíst. Tak chviličku trvalo, než jsem se do toho začetla, ale pak mě taky knížka jako chytla a nepustila. A proč tak zdlouhavě o tom mluvím, je to, že já jsem ji za svůj život četla už mockrát. A když jsem ji četla někdy naposledy nebo přednaposledy, když jsem byla na druhé mateřské se svým druhým synem, tak jsem úplně cítila, že mám jako bytostnou potřebu to, o čem tam Clarissa píše, o takové té ženské sounáležitosti a o tom být jako sami sebou. Opravdu pro mě ten archetyp divoké ženy je jako stělesněním autenticity. To, že jsem věrná sama sobě, že se znám, že vím, co potřebuju, vím, jak to chci já. A není to o tom samozřejmě, že si zatím jdu jako bez hlavě, bez toho, aniž bych brala ohled na ostatní lidi, ale stojím si jako za sebou, jo? Mám tam tu vlčici svoji. A mě tady v té knížce úplně, ona mluví přímo k mojí duši a nejenom k mojí duši, ale jako tím myslím i k duši ostatních, ale já jsem tam úplně pocítila takovou jako touhu to jako svolat tady takový nějaký kruh ženský. Já jsem na ženské kruhy chodila, když jsem byla v Brně, právě na základě toho, že jsem poprvé přečetla tady tu knížku. A tak jsem tady u nás na Moravě svolala první kruh. Byla jsem velice nervózní a vždycky říkám, takhle se mi klepala prdelka, když jsem tam před těma ženama byla a přitom to byly v podstatě kamarádky, nebo jsme se už znali, jo, nebylo to úplně, ale někdy je to možná i horší, ale bylo to úžasné a já jsem prostě věděla, že tady tímhletím směrem nějak chci jít, takže jsem začala pořádat první jako ženské kruhy a víc jsem se v tom jako zlepšovala, protože samozřejmě jsem se to musela naučit, že jo? Nebo nějak to jako prohloubit, to průvodcování a tak. No a potom jsem přemýšlela, jak bych se tím mohla uživit, protože já jsem původní profesí, ačkoliv jsem vystudovala politologii, tak pak jsem dělala pro
softwarovou firmu, kde jsem psala technickou dokumentaci v angličtině, takže já jsem i takový trošku jako geek, že jsem si i pár věcí jako naprogramovala a jedu normálně, mám operační systém Linux a jedu na příkazové řádce, jako občas to prostě umím, takže to je taková moje další stránka. Možná ani potom, až budeme rozebírat Human Design mapu, tak to asi ti manifestující generátoři mají tu Ano, je to multipotencialitu. tak. A tak já jsem ale věděla, že už bych se chtěla živit jako něčím, co mě skutečně volá. Mě to sice bavilo, bavila mě ta filozofie té firmy, protože to byl jako open source, otevřený kód, jo, byla jsem jako, fakt to byla moje práce, moc, moc, moc mě bavila. Ale cítila jsem, že chci jako pracovat na svém snu, jo, že to je sen někoho jiného a ačkoliv já nějakým způsobem ho sdílím, a dává mi to smysl, tak i ten můj sen je trošičku jiný. A opravdu vlastně z toho IT prostředí jsem šla tady k těm ženským kruhům a k rituálům a tady tyhle ty věci, takže úplně takový skok vlastně docela, když to teď si zvědomuju, tak mi to přijde docela legrační. A já jsem vlastně začala, jak jsem říkala, přemýšlet, jak bych si tím vydělala, protože já jsem mezi vždycky při první rodičovské jsem pracovala ještě 10 hodin týdně, aby jsme měli nějaký jako přivýdělek. Takže jsem vlastně jenom přemýšlela, jak ten přivýdělek, který bych měla, bych mohla převést a mít to tady z těch ženských kruhů. A vůbec jsem jako nevěděla, jak bych to udělala. Jo, bavíme se tisíc měsíčně a vůbec říkáš, jak to vydělám, to vůbec nevím, jak to vydělám. No a shodou okolností tehdy Lucka Harnošová otevírala mastermind ještě tehdy s dalšími třemi ženami a já jsem sebrala všechnu svou odvahu a poprosila mojeho tátu, jestli by mi jako ho nezainvestoval. A bylo to moc pěkné, protože on vlastně to i náš vztah, jako bych řekla, prohloubilo. Protože mi řekl, že jo, že do mě jako zainvestuje rád, že to To tak je jako zajímavý. no. Aha. A víš, co mně přijde hrozně jako zajímavý, že když jsi řekla svému tatínkovi, že jdeš prostě tady do Mastermindu s Lucí, tak když si představím, že bych to řekla já svým rodičům, tak by to asi, já bych možná ani neměla tu odvahu jim to říct. No, já jsem se taky bála, nebo byl to velký výstup z komfortní zóny. Protože už mám jako domněnku, jak by to vlastně dopadlo. A zdravím své rodiče, jestli mě poslouchají. Je to prostě tak, mý rodiče nešetří penězma na svých dětech, ale vkládají je do nich trošku jiným způsobem. A já, když jsem šla do svého prvního koučovacího výcviku, tak jsem si na to peníze vlastně půjčila přímo od té organizace koučů. Já jsem jim každý měsíc splácela peníze. A bylo to pro mě strašně nekomfortní. A samozřejmě by to bylo asi úžasné, kdybych si to měla kde půjčit. Ale neměla jsem si to kde půjčit. A ani ty rodiče mě, jako to vůbec nepřicházelo v úvahu. Já jsem už musela přijít s něčím, co už jako dělám a v čem jsem si jako jistá v kramflecích. A teprve potom jsem to řekla rodičům. Takže jako to byla obrovská odvaha, kterou si v sobě našla. No a ono ještě jako my jsme se s mojím tátou neviděli 10 let, jo, protože moje mamka, oni se jako rodiče se rozvedli, pak jsme se odstěhovali tady na Moravu a pak se tam prostě stalo něco, že jsme se nevídali 10 let a pak moje mamka umřela, když mi bylo 16 a já jsem se po těch 10 letech vlastně začala bavit tady s tou rodinou, jako s tátovy strany, s tetou, s babičkou a tak. A není to jako jeho chyba, že jsme se neviděli, prostě je to tam takové, jakože by o mě nestalo, to jsem tím chtěla říct. Takže já to vnímám i tak, že to hodně ten náš vztah posílilo, protože on je trošku jiný, než kdyby jsme spolu vyrostli, že jo? Než kdybych já prostě s ním byla pořád, jako ať už rozvedený, jakože by byly naši rozvedení nebo tak. A já musím říct, že on mě, nebo nejenom mě, i bráchu a ségru,
jako vždycky podporuje tady v těch věcech, že i třeba když jsme chtěli se tady odstěhovat, máme tady pozemek hektar a půl, tak jak jsem se mu to bála říct, jako, protože jsem si měla nějakou domněnku, že jeho představa právě toho úspěšného života vypadá nějak. Pardon. Pohodě. Vypadá nějak. Ale nakonec jsem mu to řekla a vlastně jsem byla velice příjemně překvapena, že říkali, jo, super, jestli to je to, co chceš dělat, tak běž do toho. Je to krásný postup a model, a je to trošku jinak, než jsem to měla já. Když se podíváme do té minulosti, do té podnikatelské minulosti vaší rodiny, já jsem tady předtím, než jsem zmáčkla to tlačítko, si s Barou vykládala o tom, že pro mě podcast Srdeční záležitosti je vlastně to podnikatelské prostředí, to počáteční podnikatelské prostředí. Tady jsem se inspirovala, proto jsem ho začala dělat. A každý z nás má tu potřebu se někde inspirovat, nasávat a hlavně najít si ty lidi, kteří jedou na té stejné vlně, kteří prostě dělají ty věci podobně nebo jsou už dál. Kde jsi vlastně ve své rodině měla tady to podnikatelské prostředí? Tatínek podniká nebo někdo u vás podniká? No, právě moje máma s mým vlastním tátou podnikali, ale nevím, jestli to byl úplně dobrý vzor, protože to bylo přesně také to klasické podnikání, kdy najednou je velká zakázka, máme prostě hodně peněz, ale je potřeba koupit světla fotografické, je potřeba koupit nový počítač. Potom já si úplně pamatuju, protože oni vlastně měli fotografické studio, mamka dělala grafiku. Můj vlastní táta fotil, jo, takže vizitky, letáky, všecko možné. A já si třeba úplně pamatuju nástup jako digitálních foťáků, jo, protože a teď se kupovala nějaká hrozně drahá digitální stěna, aby jako ten klasický a ta klasická zrcadlovka se dala převést jako že digitální foťák, jo, prostě. Takže ono je to, třeba tohle bylo podle mě podnikání, které bylo hodně náročné, co se týče investic, protože je to stále jako dál. Takže co si jako pamatuju, tak to bylo takové nejisté jako dítě, jo, že někdy to bylo v pohodě, ale pak se rozbilo světlo fotografické a muselo se koupit za x tisíc. Takže nevím úplně, já sama právě teď si hledám jako hodně balans v tom, abych, protože tím, jak to moje podnikání je moje srdeční záležitost, tak jsem schopná se v tom úplně ztratit, jo, jako bych furt mohla něco vymýšlet, něco dělat, ale chci si právě hledat ten balans i pro tenhle rok, to mám, zatím se mi to chodí jako slovo, ten balans jako mezi tady tou mojí vášní, ale těmi mými dalšími vášněmi a láskami, jako můj muž a naše tři děti a tady zahrada a tak, takže tam jsem to viděla spíš, že to je jako velká dřina, a že to je nejisté, teď klienti třeba nezaplatili zakázku, jo, a teď vlastně najednou, že mamka pak i třeba začala chodit do práce, aby ten příjem byl nějaký jako jistější. A vlastně ten nevlastní táta taky, jo, potom začal dělat jako práci. A můj táta, ten, pokud vím, tak taky zkoušel nějak podnikat po revoluci. Myslím si, že měli nějaký obchod s kamarádem, mi vyprávěl, ale taky jako pak už nepodnikal, jo, takže tam jako vnímám tu podporu spíš prostě tak, jako že mi věří, že to bylo jako jo, cítíš, že tohle chceš dělat, máš v tom tu důvěru ty, takže já mám důvěru v tebe a to je třeba něco, čeho si moc vážím, protože to asi není jako, nebo měla by to být samozřejmost, si myslím, jako když ten vztah je správně nastavený s těma rodičema, s dětma, nebo jako, nejsou tam všechny ty limitující přesvědčení obou dvou stran, ale ne vždycky to taky je, protože právě jsme ovlivněni různými našimi příběhy a tak. A ty ses teda pustila na cestu s Lucií Harnešovou, kterou jsme tady mimochodem taky v podcastu měli, takže jestli nás posloucháte, můžete se samozřejmě podívat a poslechnout si podcast s Lucií. A tam si našla to podnikatelské prostředí. Jo, určitě. Hlavně se mi jako otevřely obzory, jo, protože já jsem, jak jsem byla, ono je totiž rozdíl a je to něco, co já si teď taky zkoumám.
A mluví o tom třeba James Wedmore, což je takový mentor úžasný, já ho Ano. úplně miluju. Fakt mě teďka hodně baví. A je vlastně rozdíl mezi podnikatelským myšlením a myšlením toho zaměstnance. A já jsem právě takhle na začátku toho podnikání samozřejmě měla pořád to zaměstnanecké myšlení, takže jsem, které se odlišuje od toho, že pracujeme v hodinovce, takže já bych musela udělat x hodin, abych měla tolik. A jo, vlastně ty obzory jsou úplně, jako je to, já to vždycky říkám, že se zavřeme do krabičky, to jsou ty naše limitující přesvědčení nebo různé jako věci, strachy, příběhy, to, co jsme si prožili. A zapomeneme, že jsme v té krabičce. A pak třeba přijde někdo, koučka nebo takhle mentorka a řekne nám, podívej, ale ty si tu krabičku můžeš otevřít a můžeš z ní i vylézt, když chceš. A tady máš ty další obzory. A to se právě stalo. A já jsem tehdy tam vytvořila svůj první kurz, jmenovalo se to Vlčí stopou a provázala jsem ženy právě knížkou Ženy, které běhaly s vlky, protože vím, že pro spoustu žen je těžká na čtení, protože přece jenom Clarissa, autorka, je jungiánská psychoanalytička, takže je to jako odborná literatura. I jsem ji našla, že Ano. v knihovně jako na v fakultě sociálních studií, takže jasné, že ona ne, jako, nemusí být úplně jednoduchá na strávení. A já jsem hlavně tam i vnímala, že když jsem četla ty příběhy, tak jsem si říkala, a tohle já bych chtěla prožít. Takže já jsem v tom kurzu ty ženy vedla i tak, že jsme si třeba se potkali s Lalobou, jo, to je hned první příběh o Ano. vlčí ženě. A tam spolu s ní v rámci vizualizace vlastně sbírali kosti a z toho jim vznikl nějaký to jejich zvíře a potom s ní tančili a zpívali a vyspívali si zpátky jako tu divokou ženu nebo to jejich zvíře a tak. To mě ohromně bavilo, no. Takže to byl vlastně můj první online kurz a taky to bylo tak nějak, protože jsme se bavili před tím, že ty jsi začínala podcast, když začal covid, tak to taky jako tak nějak vlastně začínal covid, takže to bylo i takové, že si myslím, že se hodně věcí do toho online přesunulo a mě právě odpadly ty ženské kruhy, které jsem předtím dělala naživo. Takže jsem takhle jako naskočila tady na to. No a pak jsem zase otěhotněla. Jasně, je to jedna z našich srdečních záležitostí. Naše děti, nebo ne mít děti, ale naše děti bývají naší srdeční záležitostí. Prostě ty děti do toho života patří a my vlastně můžeme, když se tak rozhodneme, věnovat ten čas a i těm dětem, i tomu podnikání, ale jak jsi říkala, je tam důležitý ten balanc a to vnímám u spousty žen, online podnikatelek i podnikatelek, že vybalancovat to prostě s rodinou je docela náročný. A to ne proto, že by to nešlo, ale protože ty srdeční záležitosti skutečně bývají hodně takový jako velcí tahouni a prostě takový jako vášnivý to je. Takže člověk vlastně dělá to, co má rád a vůbec se od toho třeba nechce jako moc odpoutávat. Vnímám to tak i u sebe a myslím si, že to aj souvisí s tím, že jsme generátorky a ty jsi manifestující generátorka, já jsem generátorka. A tam prostě ta radost a ta vášeň pro tu věc, kterou děláme, musí být, jinak to prostě nefunguje. A když to tam je, tak potom se na to prostě nabalují další jiné věci a plní se ta přání a prostě biznis jede, jenomže tady je taky nějaké naše prostředí, které nám vlastně jako celý ten prostor drží. A když ho zanedbáme, tak se to taky může sesypat jako domeček z karet a to nechceme. Takže jak se ti vlastně teďka daří? Protože my jsme tyhle věci docela hodně řešili i spolu v koučování. Jak se ti vlastně daří teďka držet ten balanc? Určitě to je lepší, protože je to něco, vlastně minulý rok já jsem si dala za cíl pořádně to podnikání rozjet, pořádně se do toho opřít, což se mně povedlo, vytvořila jsem
jeden velký kurz, jeden takový menší, jo, prostě spoustu věcí. Různě jsem si i našla svoji úžasnou virtuální asistentku, takže se učím delegovat, jo, protože moje trošičku výhoda a trošičku nevýhoda je to, že jak jsem pocházím jako z toho technického prostředí, z té IT firmy, tak já jsem schopná si udělat stránky, dát si tam pluginy, pořešit si, když něco potřebuju udělat jako na FTP serveru, tak to jako zvládnu, nebo si to najdu, nebo si to vygooglím, jo, protože to byla jako velká součást mojí práce, si vlastně zjišťovat, jak mám něco udělat, abych to pak uměla předat ostatním lidem, aby věděli, jak to mají udělat. Jo. Takže tohle to jako umím. Takže já jsem si všecko dělala vždycky sama. Od účetnictví po daně, po tady technické věci a tak. Což samozřejmě není dlouhodobě udržitelné, takže se učím víc a víc vlastně delegovat, víc a víc pouštět ty věci, pouštět tu kontrolu, což v některých věcech je pro mě ještě stále náročné a je tam jako velký prostor právě, co můžu všechno ještě dát. A vnímám v tom i ten jako růst, jo, protože to, že to je pro mě nepříjemné, znamená, že to je za hranicí komfortní zóny a to znamená, že tam právě rostu. Takže ono sice ve výsledku by se dalo říct, jo, tak dám to vlastně, deleguju to, přinese mi to tu úlevu, ale poznám to tím, že to jako trošičku mi to není ještě úplně, nejsem s tím OK, tak poznám, že je to ten krok vlastně mimo který růstu, tak to je jenom taková vsuvka, co mi tady přišlo, že bych řekla. Určitě. Takže ten balance si tam jako snažím hledat a i to, že třeba minulý rok jsem se vědomě rozhodla, protože další moje srdeční záležitosti je zahrada a pěstování a tady jako se to snažíme dělat jako přírodní zahradu, permakulturní, tady tyhle všechny věci, to mě moc jako baví. A minulý rok jsem vědomě se rozhodla, že to půjde trochu stranou, že se potřebuji soustředit na to podnikání, nebo že ho chci vlastně si tak jako zastabilizovat. A letos právě se víc těším na to, že tam bude i ten balans s tou zahradou, protože tam mě nádherně vyrovnává tu práci hlavou, kdy něco vymýšlím, nebo natáčím, nebo mluvím, nebo mám konzultace, nebo koučuju, jo, a s tím, že jdu ven a tam úplně vypnu. Teďka před Vánocema byl úplně úžasný den. Byla jsem venku, sázela jsem česnek, teď jsem poslouchala ptáčky a my tady máme takový lesík a občas strakapout tam za to úplně říká, jo, tam přesně jsem si na tebe ani vzpomněla. A říkala jsem si, tady můj sakrál úplně jako si vrní. Září. Já jsem si teďka taky vzpomněla na naši společnou, tomu se snad ani nedá říct práce. Prostě byl to krásný proces a právě jsme mluvili o tom, kde je ten sakrál Báry spokojený, kde ona se cítí skvěle a došli jsme tady na tohle, že je to vlastně příroda, že ta příroda je prostě velmi inspirující a uklidňující. Já se možná teďka pustím jako do takového ne výkladu, to rozhodně ne. Já za prvé nerada dělám výklady Human Design Mapy, protože to je koučovací spíše, ale chtěla bych popsat vlastně Báru jako na té jejich Human Design Mapě, ty krásné silné stránky, které tam jsou, a uděláme to tak v 5 minutách. Bára je manifestující generátorka a na první pohled, když se na tu mapu podíváte, a my se na ní tady dívat nebudeme, ale prostě já se tady na ní dívám, mám ji tady otevřenou vedle na mobilu, tak si řeknete, že možná ta mapa je docela prázdná. Že tam není tolik definice, protože Bára má definovaná tři centra, a to je sakrál, ano, má vlastně i sakrální autoritu. Její strategie je vlastně ta odezva, ta odpověď. Pak je to centrum G, což je vlastně něco takového, co nás vede prostě k našemu vyššímu já a k našemu potenciálu. A pak je to krásně propojený až do hrdla. To znamená, že o tom dokáže mluvit. A to je geniální,
Sice tam je spoustu center, která jsou prázdná a která vyžadují pozornost. Možná právě v té přírodě se tady tahle centra, která jsou prázdná, jako relaxují, odpočívají a vyprazňují, takže tím pádem tam to krásně potom může proudit, ale manifestující generátor tomu jde energie přímo do hrdla. Takže když tady Bára vlastně mluví o nějakém svém poslání, o autenticitě a o tom, jak správně tady tyhle věci žít, nebo správně je možná moc silné slovo, ale je tou inspirací pro jiné lidi, tak skrze tady tuhle definici, kterou má, tak tam vlastně má veškerý svůj potenciál. A je to geniální, protože nic jiného nepotřebuje. Potřebuje dávat pozornost tomu, jak relaxovat, což je obecně výzva pro generátory a manifestující generátory, aby se prostě nestávali otroky jiných. Nechci dělat pro někoho jiného, to není můj sen, chci prostě žít svůj vlastní sen. To neznamená, že bychom všichni měli podnikat, ale prostě mít to jasný. A potom další výzvou je to delegování, protože manifestující generátoři skutečně mají více těch věcí a potom dělají všechno, mají rádi ty věci pod kontrolou a jsou hodně rychlí. A tím pádem ne každý to udělá tak rychle jako oni. Tak to byla jenom taková jako malý vhled do té mapy. Je jasný, že když se na ní díváme, jo, jasný, že pro Báru budou důležitý rituály. A pak je taky jasný, že ta její inspirace bude skutečně autentická, že nepoužívá jako nějaké šablony, že to je něco, co se jako kdyby nedá vlastně úplně zopakovat. A i ona to nachází sama v sobě a nenachází to venku. A proto to podnikání je tak autentické. No, abych se vrátila zpátky k tvému vyprávění, tak použiju takový oslí můstek, jo. Ty máš vlastně ve své mapě definováno, že tvoje ideální prostředí je jeskyně. Což já, když tohle vidím, tak mě to vždycky zarazí. A zarazí mě to, protože moje ideální prostředí je nesmírně otevřené a široké a má rádo prostě úplně jako ten prostor a já ho všude hledám, kdežto ty máš vlastně to svoje ideální prostředí jako nějaké doupě. A jak to teda s těma doupátkama máš? No, já mám dodávku v sadu, teď z ní tady právě vysílám, kde se chodím zašívat. My jsme tady s tou dodávkou s mužem jezdili různě po festiácích a pak už přestala jezdit. Tak on mi tady nainstaloval i kamínka, takže tu mám teďka teplíčko a můžu tady být. Takže já se jako chodím zašívat sem a já, abych pravdu řekla, tak u té jeskyně vnímám, protože jsem si nad tím přemýšlela a vnímám, že to ani nemusí být jako, že se potřebuju zavřít, ale že spíš potřebuju být sama. A úplně stejně mi takhle třeba fungují procházky. Já prostě nejradši nechám doma, my máme tři kluky, jo, takže a já a naše Fenka jsme tam u doma jediné holky, takže my prostě babi se vždycky zvedneme a jdem třeba tady na hodinu a půl na procházku. Teďka 2 dny zpátky jsem byla, fučilo, bylo -12, ale mě bylo tak skvěle, že si jako můžu pročistit tu hlavu a že jsem sama. Že tam jako vnímám, že potřebuju opravdu ten klid právě proto, abych slyšela sama sebe. A líbilo se mi moc, co jsi říkala s těma otevřenýma centrama, protože je pravda, že to jsem pochopila s Human Design mapou, že si vlastně potřebuju se jako pořád dívat, jestli je tohle moje, nebo jsem to od někoho natáhla a jestli jsem to takhle jako natáhla, tak jestli mě to slouží. Jo, protože samozřejmě v pořádku se třeba inspirovat. A líbilo se mi, jak říkala, že v té přírodě se ta centra čistí, protože já jsem měla takovou vždycky představu, že mám pocit, jako že když jsme mezi lidma,
třeba i můžeme být třeba v bytě nebo někde, tak stále tam jako kolem nás relativně hodně lidí, kteří generují nějaké myšlenkové vlastně pochody. A je tam jako vlastně plno. A člověk jako se na Je tam sebe plno. těžko ladí. A mně to právě v té přírodě jde mnohem líp, kdy já tady vylezu na kopec. Máme tady úžasný kopec, říká se mu Hvězdárna, a jde z něho vidět právě 360 dokola. Jo? Takže Bílé Karpaty, Zlín, Hostýnské vrchy, Chřiby, Buchlov prostě. A my v podstatě bydlíme v půlce toho kopce, jo? Takže já to mám 300 metrů nahoru. A tam úplně to tam jako miluju. A tam já právě chodím rozjímat a mám pocit, že to je ta moje jeskyně. Že já se sice tady zavřu do té dodávky, když potřebuji něco pracovat a potřebuji, aby jako mi bylo teplo. ale že mi úplně stačí jako být chvíli někde sama. Jasně. No je zajímavý to, jak jsi mluvila o té definici, jak je to, vlastně se to zaplní. Já to moc dobře znám, protože mi se to zaplní taky. A když jsme s lidmi, tak je velmi pravděpodobné, že se nám prostě v tu chvíli zaplní všechna centra. Akorát to je dobrý, protože tam je jakoby cesta nacítit ty jiný lidi a vnímat je a inspirovat se. Ale zároveň to není naše energie, takže nás vyčerpává. A proto lidé, kteří mají příliš otevřený systém, tam mívají výzvu a říká se, že každému prázdnému centru bychom se měli věnovat nějakou chvíli denně, aby právě bylo prázdné, aby tam ta energie proudila. A to se jako vlastně činí naprosto samovolně tím, že se odpojujeme, chodíme ven a nezabýváme se prostě cizíma myšlenkama. Ať už je to třeba i knížka, nebo rádio, nebo prostě poslouchání podcastu. Prostě jsme u sebe. Ne u cizích, ale u sebe. A tím se nám vlastně pročišťuje ta energie a pročišťují se nám ta centra. Dobrá, a pojďme si teďka popovídat ještě o tom, co ty vlastně třeba teďka pro ženy děláš a nabízíš. Jo, já jsem minulý rok právě vytvořila program, který se jmenuje Najdi svou medicínu. A je to přesně o hledání těch našich jedinečných darů. A o tom, jako, co je to naše. Protože já věřím, že všichni v sobě máme nějakou jako medicínu, kterou nemá nikdo jiný. Ty dary, to jako ta naši jedinečnou esenci, která je prostě unikátní a která tam je a čeká, až ji vyneseme na světlo, aby začala zářit. A mně tady přišel tady ten nápad. A ještě se mi líbí to slovo medicína, jo, protože já často vnímám, že to není jenom jako, jak to používají indiáni, jakože medicína pro svět, ale je to i medicína pro nás, protože často ty naše největší životní zkoušky skýtají ty největší dary. Jo? A proto i vlastně tady v tom programu jdu, že se díváme na minulost, potom jsme v přítomnosti a kultivujeme jako to, co si vlastně tvořím z té přítomnosti, abych tam byla skutečně jako u sebe a vědomá a měla tu bdělost a dívala se vlastně do sebe, co si chci tvořit. Tak jdeme i do budoucnosti, protože já vnímám, že to naše, ta naše osobní medicína nebo i to poslání není definovaná jenom tím, jako kým jsem teď, ale i, anebo tím, co jsem si prošla, jaké zkušenosti jsem nazbírala, ale i tím, že kam jdu a kým se stávám. Protože když jsem třeba začala dělat ty ženské kruhy, tak když jsem dělala první kruh, tak jsem neměla žádnou zkušenost jako facilitátorka ženských kruhů, že? Ale prostě jsem si řekla, jo, to mě to moje srdce volá, tak já teda jdu a udělám to. Jo, stejně když jsem udělala první online kruh, nebo když jsem teď vlastně začala koučovat, tak taky, jasně, mám výcvik, jako mám certifikát, mám ten papír, ale tím papírem se nestanu koučka, že jo, stanu se to tím, když to začnu dělat. Což je i takové povzbuzení, si myslím, pro všechny, že pokud někde cítíme, že nás ta naše duše volá, protože ona nás vede vždycky, vždycky, když se podíváme na svůj život, tak můžeme vidět, jako jak nějakým způsobem se to skládá a třeba i zpětně pochopíme, aha, tak tady je super, že jsem byla.
Třeba když se dívám na tu svoji práci v IT, tak já jsem se tam naučila perfektně anglicky. Takže já teďka jsem schopná se učit od lidí v angličtině, od mentorů v angličtině, třeba od toho Jamesa, kterého jsem zmiňovala. A vlastně mám mnohem širší pole toho, kde se můžu inspirovat, což mě samozřejmě velice jako to miluju. Takže jak jsem mluvila o těch procházkách, tak já někdy jako poslouchám, jo, že si pustím podcasty nebo něco, nějaké kurzy a tak. Ale tak to jsem jenom chtěla říct, že vlastně nás ta duše jako vede. Že to vidíme, že každý ten krok na té naší cestě má vždycky nějaký význam. Že nikdy tam nejsme jako hození úplně sami. Aha, takže tohle se vlastně děje v tom kurzu Najdi svoji medicínu. A ty jsi ho vlastně poprvé uveřejnilo minulý rok a teďka už máš nějaký jako vlastní prostě výsledky a víš, co se tam dělo. Takže co se vlastně jako na těch kurzech dělo, co se ti tam nejvíc líbilo, jaké tam byly třeba progresy, co o sobě ženy objevily. Nemusíš samozřejmě jmenovitě, ale jestli máš tyhle informace, tak to nás určitě všechny hrozně zajímá. Jo, jako takový ten celkový dojem z toho je, že si ženy udělali ten prostor na to si jako fakt prozkoumat, jak to mají ony. A jak vlastně můžou třeba opustit tu minulost. Jo, jak si můžou říct, ale já mě už teďka nedefinuje jenom to, čím jsem si prošla. Jasně, definuje mě to pořád, ale nemusím se k tomu vracet. Můžu si z toho pozbírat ty dobré věci, které si chci nést dál a už prostě jdu do té jako přítomnosti, nebo spousta z nich si třeba zpracovala různé limitující přesvědčení, jak jako vůči sobě, vůči ostatním, to jsme hodně řešili v té přítomnosti. Mám tam ženy, které, protože součástí tady toho programu byla i šestifázová meditace, která je vlastně od Vishena Lakhianiho, možná ho někdo znáte, to je zakladatel Mindvoli. A protože já jsem jejich certifikovaná koučka, tak já ji můžu učit. Takže já jsem jí tam přidala, protože ona je skvělá v tom, že nám právě pomáhá cítit tu vděčnost, ale zároveň si jako nechci tady úplně zabíhat do detailů, ale tady v těch tématech, které já jsem měla v té medicíně, tak ona je nádherně doplňuje, tak jsem to jako chtěla říct. Takže spousta z těch žen začala tady tu meditaci, protože mám jako nahranou v češtině a mám k tomu celý jako kompletní kurz. Tak jí začaly ráno meditovat a měli prostě fakt spokojenější život, říkali, jak jim to dělá dobře, jak jim to pomáhá. Jo, jsou ty výsledky jsou takové, asi bych to zabalila do toho slova jako celková životní spokojenost prostě vzroste. I když třeba některé ještě neví, co přesně by chtěli dělat, jo? Třeba vnímají, tuší ty dary, ví, jako na něco si přišli, ale já si myslím, že on je, jako ten proces toho sebepoznání je vlastně na celý život. Ano, určitě. Jo, takže i já, nebo chci říct jako i já, ale stále o sobě něco objevuju, že jo? Ať už třeba teď přes ten human design, kdy jsme spolu šli, ale i jinak, jo? Nebo když jsem objevila dary duše a naučila jsem se je načítat, tak zase jsem o sobě něco jako objevila a říkala jsem si, ano jo, vlastně to na mě sedí a zase je to nějaká pomůcka v rámci mého života, jak se na to vlastně, jak se můžu orientovat v tom svém životě, když někdy jako se ztratím. Třeba jsou ty centra moc za to Je vás. pravdou, že mně se to mnohokrát, ještě se chci za chvilku bavit o koučování, protože to je naše společné téma a já koučování miluju, ale ještě předtím, než se k němu dostanu, tak se mi mnohokrát stalo v mých službách, v mých koučovacích službách, že jsem koučovala ženy, které byly překvapeny, že například, a tohle je jako přesný citát, až řekla, ty jsi na začátku taky měla strach, jo, jakže já ženy velmi často vedu tou cestou, aby ten strach, aby se s ním poznali, aby ho nějakým způsobem zpracovali, integrovali, aby nebyl tak velký a aby se spíše stal nějakým jako posilujícím zdrojem, než aby je vlastně děsil a zastavoval. A to způsobilo, že to tak třeba asi vypadalo, že já vůbec jako nemám strach.
No, pokud bych vůbec neměla nikdy strach, tak bych nemohla být vaším průvodcem ke strachu a k tomu, abyste se z něj udělali jako posilující zdroj. To je prostě jasný, protože bych tam měla jako nepoznaný území. Já sice oplývám odvahou, ale mám spoustu strachu, se kterýma neustále pracuju. A tohle se vlastně děje, když si stoupneme do nějaké té své síly, tak jak to tady říkala Bára. Prostě vezmeme, že tohle téma je naše a že o něm můžeme mluvit a chceme o něm mluvit a chceme s ním seznámit třeba jiné ženy, tak to neznamená, že my to máme zvládli úplně na jedničku a že nemáme kam jít v tomhle tématu. Často to znamená, že je to právě proto naše téma, že jsme si už něco zažili a prožili a měli jsme tam velikánské rezervy a teďka jsme na té cestě. Takže určitě, určitě ano. Já to tak, jako stáváme se mistry. Stáváme se mistry, stáváme se odborníky na to téma a vždycky je kam jít a ještě to třeba nějak prohloubit nebo být v něčem lepší. Tak a teďka Jenom koučování. jestli k tomu můžu, ještě bych No chtěla říct, jasně, že jo. je právě jedna třeba z těch otázek na zamyšlení, protože já hodně ráda využívám různé jako ty hluboké otázky a to je vlastně zase, tady se dostaneme ke koučování, že jo. Protože ty otázky otevírají ty vnitřní dveře. Protože když si jinak třeba položíme otázku, tak najednou je to jako, že se otevře ta krabice, jak jsem o tom mluvila předtím. A my si řekneme, aha, za tou krabicí ještě něco dalšího. A jedna právě z těch otázek, kterou třeba mám v rámci programu Najdi svou medicínu, je jako pro koho jiného vyšlapávám já tu cestu. Protože přesně něčím já jsem si třeba prošla, komu můžu teďka posvítit zpětně na tu cestu, kdo vlastně by z toho mohl benefitovat nebo komu by to mohlo pomoci. A to mi tak jenom přišlo tady hezké zmínit, protože to tak sedí s tím, co jsi říkala o tom strachu. A ještě mě tam, jak říkala, že máš hodně odvahy, tak ono to souvisí s tím strachem, že jo? Protože Carl Gustav Jung řekl, že žádný strom nemůže vyrůst do nebe, pokud jeho kořeny nesahají dolů do pekla. A je to zase zákon polarity, jeden z hermetických zákonů, který prostě říká, že každá strana má dvě mince, to je jasné, že a že čím větší strach, tak tím větší potenciál vlastně k té odvaze. A že to, jak si s tím můžeme pracovat, je o tom, že se začneme soustředit na tu druhou polaritu, vlastně posilovat tu odvahu, abychom mohli čelit tomu strachu, ale nesnažíme se jako ten strach dělat, že tam není a tak. Takže to mi jenom tak přišlo hezké ještě k tomu, co jsi říkala ty. Tak, jasně, koučování, já se k němu zase vrátím, proto držím téma. Koučování. Koučování pro mě vlastně byl začátkem. Začátek samozřejmě byl někde úplně jinde, ale ke koučování byl to takový milník prostě. Když jsem poznala sama na sobě, protože jsem byla koučovaná nějaké koučovací metody, tak mě to vlastně tak osilnilo. Jaký prostor mi to dává, jaké možnosti se mi otvírají, když sama se sebou začnu pracovat tímhle způsobem, že já jsem neměla jinou možnost, než jít se naučit koučovat a tuhle věc prostě zprostředkovat jiným lidem. Při tom skoučováním to vlastně v téhle realitě, kde jsme, jako není vůbec jednoduché. Vlastně svým způsobem není ani úplně jednoduché se uživit koučováním. Protože, jak se říká, koučů je všude plno a prostě na každém kroku potkáš kouče. To jsou takové ty jako limitující přesvědčení lidí, kteří třeba mají nějaké špatné zkušenosti nebo tomu nevěří, a nebo jim to přijde už absurdní, protože tím, že je koučů všude plno, tak vidíme, že ti lidé tady jsou a že se třeba propagují. Takže mě vlastně zajímá, proč ty jsi se šla naučit koučovat, když samozřejmě i tuhle realitu vnímáš.
Já ti na to odpovím, odpovědi na to moje Human Design mapa, Janí, jo. Protože jak je tam ten profil 5.1, co mám já, Ano, ten heret, vidíš, já jaká jsem o něm štura. tak moc chtěla mluvit a já jsem na to úplně zapomněla, tak No, to se vidíš. ještě probereme. No. A já jsem vlastně, já se trošku vrátím k tomu podnikatelskému příběhu, protože já jsem se potom naučila načítat dary duše, což je zase ta další, jako ta autenticita, že jako zase něco se o sobě dozvíme a hrozně se mi to líbilo, úplně mě to chytlo. Ale můj šťoura, to je právě ta jednička, že ty o tom pak třeba Ano. něco ještě řekneš, tak ten je takový jako, jako a aby to těm lidem skutečně pomohlo, nebo aby si z toho skutečně vzali co nejvíc. A mně právě přišlo úžasné propojit to s tím koučováním, protože mně přijde, že to mě jako tak uzemňuje tady v nějakém takovém, jo, někdo si řekne, Ježišmarja, dary duše, načítání zakáže, já nedělám jenom dary duše, jo, já mám právě výcvik přímo u zakladatelky tady té metody Andrej Hess a furt se tam vzdělávám dál, protože mě prostě tady ta žena hodně baví, já mám tam asi 3 levely a certifikát taky a tak. Takže já jsem do toho koučování šla jako proto, abych si ukotvila tady tyhle věci. Abych si vlastně, a jenom teda chci říct, že ona je taky velice taková praktická, že vždycky ty informace jsou jako uchopitelné a prostě rovnou je můžeme použít a zlepšit si díky nim svůj život. A s tím koučováním se mi to líbilo propojit právě proto, že mě baví ty lidi provázet dál na té cestě. Jako dál, pojď teda zjistit, jak ty si chceš ten život vytvořit, jo? Jak ty to máš? Když jsme se bavili o té autenticitě, tak já si představuju, že ta naše esence je nádherný drahokam. To je takové moje jako přirovnání. A my jsme si akorát ten drahokam za tu dobu, co žijeme, a ať už věříte na minulé životy nebo ne, to je úplně jedno, jo? Prostě za tu dobu, co existujeme, i jako třeba duše, tak jsme si ho zakydali blátičkem takovým prostě. To jsou právě, jak se tady bavíme, limitující přesvědčení, strachy, staré příběhy, něco se nám stalo, někdo nás zranil. Prostě spousta, spousta věcí, teď úzkosti třeba z budoucnosti a tak. No a pak zapomeneme na ten drahokam a podíváme se do sebe a vidíme tam jenom takovou prostě hroudu blata. Jo, já říkám schválně blata, to se říká tady u nás. A máme pocit, že na nás nic není, jako co, tak nějaká nemastná, neslaná prostě hrouda tady bláta. Ale když přesně začneme ty slupičky odkrývat, a je jedno, jestli budeme spolupracovat s koučkou, nebo s nějakou terapeutkou, nebo sami, nebo někdo prostě, kdo nám sedne, koho budeme chtít pustit do toho svého vnitřního světa. Prostě těch možností je hodně. Tak začne ten drahokam prosvítat. A já prostě věřím, že on jako tam je a čeká na to, až ho vynesem na světlo a začnem s ním takhle zářit. A já, když si představím ten svět, kde každý ten člověk si je vědomý té svojí jedinečnosti a toho jako svého drahokamu, protože v takovém světě není povyšování ani ponižování, jo? Tam prostě každý máme svůj drahokam, každý si jsme vědomí té svojí jedinečnosti, tak to je prostě svět, ve kterém já bych chtěla žít a který mě jako dává smysl spolutvořit. Takže asi i proto to koučování, jo, ale jinak jako to, proč jsem se jako proto rozhodla, tak to je taková vtipná historka, myslím si, že to zase dobře bude ilustrovat ten sakrál, jo. Protože já jsem si koupila členství Mindvolley asi, nevím, loni, hrozně mě to nadchlo, jo, prostě tam fakt jako mě to baví a mám prostě zvídavou mysl, furt se chci něco vzdělávat, je to prostě taková moje jako i relax, jo, by se dalo říct. No a oni tam najednou mi vyskočila reklama Mindvolley Certified Life Coach, jako životní coach. A já jsem říkala, ne, do toho určitě nepůjdu, do toho určitě nepůjdu, jo. Ale furt mě to tam tak nějak, a můj muž, a pak, jo, pak jsem si pustila jejich webinář, co měl jako Vishen s Ajitem, co je další člověk, který to tam jako vede, tu koučovací sekci, protože Mindvolley má ještě i jako pro kouče toho víc. A tak jsem poslouchala ten webinář. A ještě když jsem ho šla poslouchat, tak jsem si jako věděla, že určitě do toho programu teďka nepůjdu. A teď jsem to poslouchala a teď jsem jenom cítila, jak se ve mně přesně takhle jako vzdouvá ta vlna. A úplně jsem si říkala, Ježíš, já musím. A teď už jsem jenom začala přemýšlet, jak to zafinancuju. Jo,
jak to vlastně vysvětlím doma svému muži, že tady prostě chci dát jako já nevím kolik tisíc jako za koučovací výcvik, když jsem řekla, že do toho určitě nepůjdu. Ale už jsem prostě přesně věděla, jako že je to ono. Jo, úplně mě to tam k tomu prostě Yeah. fakt táhlo. No, mě se tady začaly začala jsem skoro plakat, jo, protože já jako cítím tu emoci, kromě toho, no, cítím prostě tu tvoji emoci a vzpomínám si na své vlny, které přesně takhle se odehrávaly a odehrávají, že prostě člověk jako vlastně skoro nemůže couvnout, jak ho to vtáhne, ta energie. Tak chápu, co se ti stalo a zároveň vím, že je to správná cesta. Jo? Jestli se to dělalo tímhle způsobem, tak já vím na 100%, že je to správná cesta, že ten koučovací výcvik ti prostě dá maximum a zároveň ho dokážeš použít. A zároveň poslouží té 5/1, která prostě potřebuje takovéhle, ona potřebuje ten rámec. Jednička, protože je to ten šťoura a on podkopává vlastně ty obrovské vize té pětky. A dobře to dělá, protože té 5/1 to potom poslouží. 5/1 profil je stvořený proto, aby učil jiné lidi. Cokoliv. Ale to, co učí, musí mít velmi dobře ukotvené. A musí do toho jít bez pochybností, protože se mu to potom nevrací, no vlastně vrací, ale už je, on je jistý, tak to. Protože má obrovské projekční pole, tak prostě jsou tam vyvíjeny ze strany jiných lidí, já mám ten profil taky, projekce. A ty lidé si něco myslí a ono to třeba není tak, jak si to myslí. Ale tomu nedokážeme zabránit. Ale to, co dokážeme udělat, být si jistí tím, co předáváme dál. A proto je úplně moc dobře, že jsi do toho šla. Zaprvé si jednala skrze, jako byla to nějaká jako reakce na něco. Přišlo to formou vzedmutí životní síly a druhá věc je, že skutečně to potřebuješ. Je to tak. Super, takže proto teďka je Bára také koučkou a určitě jí to dá prostě, no minimálně z mého pohledu jí to dá nějakou jako metodu těch otázek, protože ty otázky otvírají ty krabice a oni si ty krabice potom otvírají jednodušeji. Je to tak. Mně se líbí ten citát, že kvalita vašeho života je dána kvalitou otázek, jaké si kladete. Wow. Nevím, kdo to řekl. Slyšela jsem to od Jamese, od toho Jamese Wedmora, co jsem ho už tady zmiňovala, ale řekl to někdo jiný. A je to jako úžasné, protože mi to dává úplně smysl. Že jo, když se budu ptát pořád, proč se mi to nedaří a proč jsem tady k ničemu a proč, protože to jsou ty naše limitující přesvědčení, že jo, tak takový se mi bude jevit ten svět. Ale když to otočím a začnu se ptát, a jak to můžu třeba změnit, nebo jak můžu následovat hlas svého srdce, nebo jak můžu víc poslouchat samu sebe, abych věděla, co vlastně chci, tak najednou ta mysl dostane úkol. A tam přesně v té mysli nebo v našem mozku je taková část, která když dostane úkol, tak prostě nedá pokoj, dokud ho nějakým způsobem nevyřeší. A není to o tom si sednout a usilovně nad tím přemýšlet, ale naopak jako si to tak jako nadhodit, tak si to představuju já, jako nadhodíme. A potom vlastně jsme bdělí k tomu, co se nám vrací, na co si třeba při řízení auta nás něco napadne, nebo mě často na těch procházkách, nebo ráno, vždycky nad ránem, když kojím a jsem v takovém tom polospánku, jo, tak občas si tak jako přemýšlím nad podnikáním, tak mi chodí nápady, třeba mi takhle přišel nápad na pokračovací, jako koučovací výcvik 10měsíční s ženama, co právě prošly Najdi svou medicínu, tak teďka budeme začínat, jmenuje se to Návrat domů. A ten název toho návratu domů,
to mi přišlo takhle jako v noci, tak si říkám, to je úplně ono. O 5/1 se říká, nebo o všech profilech human designu se vlastně říká, že když sedíš s tím svým profilem, teda já teď sedím s 5/1 s tebou, takže se cítíte, jako že jste jako v rodině, jo? Že to je prostě rodina. Tak já musím teda říct, že se tak teďka cítím, protože teďka tady Bára mluví o kojení a jaký přicházejí ty vhledy. Tak ano, takhle jsem to měla já, když jsem kojila. Takhle já chodím prostě na procházky a napadají mě věci. Takhle jsem si v uvozovkách vyšnelovala třeba i název srdeční záležitosti. A to jsou ty prázdné hlavy, bych tak jo řekla. Protože v human designu my obě dvě máme vlastně prázdnou hlavu, nemáme definici v těch dvou centrech v hlavě. Což nám na jednu stranu vlastně jako bere jakousi stabilitu, ale dává otevřené pole možností pro inspiraci. A to je geniální. A zároveň se na to musí dávat pozor, protože když je těch myšlenek jako moc, těch inspirativních, tak nás to zahlecuje. No, tak jo, tak nevím, jestli jsi moje tetička, nebo jestli jsi moje sestřenice, asi sestřenice. Včetně těch vlků a té knížky, která v jednu dobu, to je taková jako kniha mé generace, v určitou chvíli to začaly jako nosit ženy v kabelce. Ona je dost tlustá na to, aby se nosila v kabelce. Takže v nějaké takové té plátěné tašce to nosily ty ženy a četly si ty ženy, které běhaly s vlky. A já jsem k téhle knize přišla ještě před rokem 2000, si myslím. Jsem ji jako uviděla poprvé a bylo to pro mě velké wow. A taky jsem měla v jednom programu offlineovém Lalobu. Takže to je můj nejoblíbenější příběh, ano, promiň, ano, ano. Já ji miluju. Děkuji moc za inspirativní povídání. Pojďme ještě říct, pojďme vzít teďka naše posluchačky a dovést je vlastně tam, kam, kde se nachází to, co jim vlastně chceme předat, kde se nachází něco, co jim vlastně chceme ukázat, takovou cestu k tobě, cestu do tvých služeb. Já jsem teďka ani chvilku přemýšlela, kam mě vedeš. Na tvých služeb. Ježíš, to je určitě chyták, to určitě nebudou webové stránky, to určitě napomíná něco jiného. Ne, jsou to webové stránky. Jsou to webovky, ano. Jako v podcastu moc chytáky nedávám. No, já už jsem byla u toho koučování, víš, a tak. Můj projekt se jmenuje Měsíční stezka, takže i ty webovky jsou www. Měsíční stezka, samozřejmě bez diakritiky.cz, a tam najdete vlastně všechno, co dělám. Všechny služby, já teda ty webovky chci v nejbližší době, nebo mám je v plánu trošku aktualizovat, protože přece jenom jsem je vytvářela, že jak je to dlouho, no. Před 4 rokama, 3 rokama právě, když jsem začínala, jak jsme se tady o tom bavili úplně o těch začátcích, takže jsem se za tu dobu zase někam posunula a to, ale jako všechny aktuální věci tam jsou, takže spíš jako je to takové jako aktualizovat stránku o mně a takové věci, takže www.měsíčnistezka.cz. Stejně tak jsem i na Facebooku, mám stránku Měsíční stezka. Teďka tenhle rok mám v plánu rozjet YouTube, bude ze mě youtuberka, nebo no prostě, dělám si z toho trošku legraci. Tak to je taky měsíční stezka, to mám jednoduché. No a kdybyste se mnou chtěli zůstat jako v takovém blížším kontaktu, tak mám i skupinu na Facebooku, která se jmenuje Vlčice z měsíční stezky sdílení a inspirace, kde jsem asi nejvíc aktivní, no, kde prostě různě jako dávám různé právě ty otázky, co otvírají ty krabice, různé takové zprávy z nitra, co mi chodí a co cítím, jako že je fajn sdílet i s ostatníma lidma, spoustu prostě dalších věcí, zamyšlení různé a tak. Takže tam mě najdete. A
Teďka v únoru chystám takovou velkou akci pro jako zdarma. A je to takový jako předskokan toho kurzu Najdi svou medicínu. Ještě úplně přesně nevím, jak se mi to poskládá, protože si nad tím teďka jako přemýšlím. Ale už včera nebo předevčírem mě tam přišlo něco jako staň se hrdinkou svého příběhu. Takže Janí, když ty jsi na začátku mluvila o tom, jak jsme hrdinky svých příběhů a jak vlastně si to tvoříme, tak já jsem se jenom musela v duchu smát a říkat si, jo. Takže a vlastně zase se mi líbí, zase to můžeme stáhnout na ten human design a na ty generátory, že jo? Protože ty dostaneš, ty jsi mě to přesně jako tehdy učila, tebe něco třeba napadne, ale můžeš si počkat, až ti to potvrdí, jako to, ta vnější okolnost, ta synchronicita, jo? Takže Jana tady v podcastu, skrze Janu mi to vesmír potvrdil, takže asi to bude něco tady na ten způsob. Možná to ještě změním, nevím, ale teďka to takhle bude a tu akci chystám. Když to bude někdy v únoru, tak to určitě, pokud budete ve skupině nebo se můžete i na stránkách třeba si napsat o meditaci, setkání s divoškou nebo cokoliv tam u mě najdete, tak se o tom dozvíte. A protože tento podcast jde ven ještě předtím, než je únor, jde úplně ke konci ledna, tak já vnímám takové jakoby pnutí říct ještě jednu věc. V tuto chvíli, když tento podcast posloucháte, tak už jsme v novém Human Design roce. A nový Human Design rok vlastně začíná tím, že slunce svítí na bránu 41, která se nachází v kořeni. A je to vlastně počátek všeho. Takže nám se to tady takhle jakoby cyklicky opakuje. Vlastně ten nový rok vždycky každým rokem to slunce posvítí plus minus ve stejnou dobu na stejnou bránu a otevírají se nové začátky, nové obzory. Nejenom pro nás, ale pro celý svět, pro celé lidstvo. A zároveň v tu chvíli se taky jako rozsvítí brána 31. Tam v tu chvíli jako taky vlastně tam zase máme Zemi. A ta brána 31 je o lídrovství. Je to o takovém ale lídrovství ne, že úplně jsme si toho jakoby vědomi, já jsem lídr a teďka si tady stoupnu na náměstí a začnu tady prostě hlásat své názory. To je takové to lídrovství, že ti lidi nás vnímají jako někoho, kdo říká věci, které se jim líbí, jako nějakou autoritu. Pocitově jdou za něčím, co jim právě, co je právě může vyvést z nějaké krabice. A když se tady tyhle dvě brány propojí, tak to dává mix vlastně nových začátků a zároveň prostě být sám sobě tím inspirativním lídrem. Takže je ten správný čas pro něco takového v sobě objevit, začít a třeba můžete začít právě s Bárou, která vás k tomu volá. Já jsem si to tak krásně uzavřela, tenhle podcast, že už ani nevím, co mám říct, takže dám slovo Báře. Baru, co ještě nebylo řečeno. Já bych asi na závěr chtěla říct, že každý z nás sám, a to je právě i to lídrovství, jakože my jsme experti na ten náš život. Jo? Samozřejmě někdy, když jsme hodně zavření v těch našich krabičkách a nevidíme to, tak je fajn mít po ruce někoho, kdo nám řekne, ty, ale to máš krabičku, prostě pojď se z ní podívat. Jo? Do nás jako povzbudí. Proto i mně se asi nejvíc líbí to slovo průvodkyně. Jo? Protože opravdu provázím tady na té cestě, ale na té cestě jde každý člověk sám a já tam můžu jít a můžu prostě jako trošku pomoct, když člověk klopítá, můžu nést nějaké světýlko, aby jsme viděli, ale člověk jde stále sám. A to taky znamená, že všechny ty odpovědi máme uvnitř sebe.
A ta naše duše nás vždycky vede, vždycky prostě, to už jsem tady říkala. A že aspoň z mého pohledu je důležité, pokud to vedení chceme, tak mu dávat ten prostor. Dávat si prostor pro to si jenom prostě říct, dobře, tak teď budu naslouchat, protože někdy často to může být i tak, že si řekneme, jo, tak teď tak co mám dělat, co mám dělat? Řekni mi moje intuice, co mám dělat, ale vlastně ji vůbec jako netřídíme, nebo vůbec jí ten prostor jindy nedáváme, tak je jasné, že ne vždycky se takhle ona ozve, jo. Je to zase nějaká dovednost, to ladění se na svoji duši. A to jsem trošku odbočila. Ale to je asi to moje jako povzbuzení pro vás, abyste věděli vždycky, že jste vedení, že jste podporovaní, že jste milovaní sami sebou a že jste uvnitř sebe tím nádherným drahokamem. Je prostě jste. A když tomu teď třeba nevěříte, nebo si myslíte, že prostě tady něco kecá, ezo keci, bullshit, a tak jo. Ale je to prostě tak, to neodmysl, to jako neodpářem a nemusíte mi věřit, to nevadí. Prověřte si to sami, důvěřuji, ale prověřuji. A když dokážem ten vnitřní drahokam právě odkrýt a z tohohle místa si tvořit ten svůj svět, tak to bude tady úplně boží. Já jsem ještě v human designu, já mám tu hope, jako naději, a ještě mám něco jako optimismus nebo tak, jo. Takže jestli se vám teďka zdá, že to je moc takové jako utopie, tak může za to moje human design mapa. Ne, dělám si legraci, ale když se tady tak o tom spolu bavíme, tak to asi tak jako vnímám jako důležité to povzbuzení, že jsme něco mnohem víc, než vlastně si myslíme. A ten svět jako potřebuje tu naši medicínu, vaši konkrétní. Proto tady jsme, prostě, proto tady jsme. A Bezvadný. Já si myslím, no. že to máme jako nádherný závěr tohoto dílu podcastu, že svět potřebuje naši medicínu. Takže děkuji moc, Baru, že jsi tady byla a přinesla tady světlo, naději, inspiraci, souznění se mnou, pocit, jakože jsme sestřenice. A loučím se také s vámi, mé milé posluchačky a posluchači podcastu Srdeční záležitosti. Dneska promluvila Bára Lapčíková, podnikatelka, hrdinka, online podnikatelka, průvodkyně žen. A příště si zase budeme povídat s jinou ženou, která nese svůj příběh a která je hrdinkou zase jiným svým autentickým způsobem. Mějte se krásně. Ahoj.